je to mnohem náročnější, než když jenom mačkáte na myši něco. Nebo na gamepadu. Jo. V dnešním videu se podíváme možná na nejočekávanější hru tohoto roku pro virtuální realitu, a to Assassin's Creed Nexus. Díky klukům z Vortexu mám předběžný přístup k této hře, takže jsem se rozhodl vám ukázat první minutky, na které už není uvalené embargo, a pokud to půjde dobře, tak za týden vyjde na Vortexu má psaná recenze na tuto hru. Kromě Ezia, za kterou budeme hrát v této ukázce, tak nás čeká i Cassandra a Connor. A teď už se pojďme na to podívat. Jak vidíte, nový Assassin's Creed ve VR vypadá velmi dobře. Já sám jsem teďka prošel jenom nějaký krátký tutoriál, kde jsem se naučil mírně skákat a používat také vražednou dýku, kdy musíte si ji dát bokem a pak až zmáčnu ten trigger, jinak byste si propíchli ruku, což nejde, takže musíte vždycky tímto chvatem si ji vyvolat. Teďka bychom měli nalézt vlastně šavli, která nám byla za podivných okolností sebrána. Takže vylezu nahoru a můžeme se takto podívat pomocí animusu, tak jak jsme zvyklí z klasických dílů Assassin's Creeda. Tak, tady se ještě podívám do truhly. Máme tu i předměty, těmi můžeme odlákat pozornost nepřátel, což tam bylo vysvětleno, že oni by pak šli za tím zvukem. Ale co nás zajímá, tak je tato šavle, se kterou už možná brzy budeme i bojovat. Takže budu pokračovat dál, podívám se ještě, co by se tu po nás tak chtělo, nebo co by se dalo vzít. Tady můžu přelézt po té kládě. A máme tu váček s mincemi, to tak vypadá. Pokračovat však máme zde. Je tu kniha, takže nejspíše tajná místnost. Ano, je tomu tak. Já musím říct, že graficky to v tom Questu 3 vypadá velmi dobře. Jsem překvapený, jak krásně ta hra nejen vypadá, ale i jak je nazvučená. Takže tady možná už bude i první, dejme tomu, smrtelný útok. Kdo tu je? Jo, je tam nepřítel, tady se schováme. Zkusím, jestli půjde ho zabít v rychlosti tou dýkou, teda tou skřilou čepelí. Ne. Now initiating the Animus combat protocol. Loading standard enemy profile. Tak vypadá to, že se naučíme parírování pomocí té šavle, kterou jsme teď sebrali. A jdeme na to. Takže vykrytí, ano, jedna. Jedno ze tří bychom měli, tak u Bernarda v Kingdom Come, akorát, že mnohem imersivnější. Tak a ještě jedno. Jo, pojď. Ah, skvěle. Tak teď by to měla být sekvence útoků nějaký, kterým se pokusím vyhnout. Takže zase stejný směr, jestli se mi zdá. Ano, a ještě nahoru, ne. Takže mám sekvenci jenom ze dvou útoků složenou. Takže opět máme vykrýt sekvenci útoků. Jedna. Dva. A teď můžeme seknout. Jo. I vícekrát koukám, ale je to tutoriál, takže to asi hodně přežije. Je to mnohem náročnější, než když jenom mačkáte na myši něco. Nebo na gamepadu. Jo. To ho omráčilo. A teď můžu už dosekat? Ne, ještě ne, ještě ne. Tak ještě tomu dáme chvilku. Se připadám jak Prince Persia, trochu, ze kterého vlastně Assassin's Creed vychází. Série. Tak. A teď se. Yes. A je po něm. Znám jsem to. Tady je i nějaký svitek, můžeme si vzít. Ano. A kam nás zavedou dveře? Je to cirka asi 10 minut začátku hry. Ten úplný úvod jsem si říkal, že tu nebudu ukazovat. A bude se fajn o krátkou ukázku, kdy veškeré mé dojmy uvidíte v recenzi, která, když to půjde hezky, tak vyjde na Vortexu. Tak jo, teď vidíme, že tam je nepřítel, nevím, jestli ho můžu i něčím odlákat. Jo, tam je. Takže buď to můžu zkusit na stealth. Tak jo, tak já se tam proplížím, už si radši tu čepel vezmu do ruky. Ne, ne, jde někam jinam. Tak zezadu. To by mohlo vyjít. Děláme i hluk, vidíte to, tam byla taková silueta. A je po něm.
Velmi dobře, Ezio. Tak, kdo je tam další? Nalevo vidím. Hraju to na normální obtížnost, na výběr máte 3. Co se týká způsobu ovládání, tak já to hraju na ten immersive, ale je tam možnost i teleportace k tomu, komu, kdo má třeba problém s kinetózou, tak si může dát. A já zkusím to odlákání, abyste jako viděli, jak funguje. Doufám, že se mi teda povede. Tak, běž tam. Tak to jsem měl špatně, tak já ho obejdu, tady má. Tak. A teď ho zabijeme nepozorovaně zezadu. Jo, jak byl ten sorcery s modem. Tak, ještě tam poslední a s tím bychom se mohli utkat už normálně tváří v tvář. Nebudem spoza stínu útočit jako asasíni. Nebo Ghost of Tsushima, ale dáme si ho na prince z Perzie. Tak pojď. Pojďme si to vyzkoušet, to parírování. Snad přežiju. Aha, tak to nebyl moc vyrovnaný souboj, ale viděli jste na začátku, jak funguje to parírování. Takže šavli schováme a vylezeme nahoru. Tady, takto. No není to jak držet dvojité V a šplhat. Fakt si myslím, že ten Assassin ve VR bude velmi zajímavý. A tak to skáčete jenom pomocí tlačítka, nemusíte dát ty ruce nahoru. Já to mám ještě jako zlozvyk ze Stride, který teďka hraju Fates. Nicméně této hře dávám nejvyšší prioritu, protože fakt jsem se na ní těšil a jsem rád, že mám možnost si takto zahrát. A parkour velmi příjemný, tak jdeme. Ani nezrychlujete ten pohyb tím mácháním to... sakra, to jsem... Já mám ten zlozvyk zkrátka, jak říkám, z toho Stridu, takže nahoru. Takto, takto a takto. A jdeme sem. Tak radši se zastavím a teď... Jo, jsme tu! Krásné Benátky, Oňostro, jak to známe z Assassin's Creed 2. A Ubisoft uvádí, už to máme úvodní titulky, které jsme zvyklí, že se zobrazují spíše až po hodině hry. Ale tady bude gameplay kratší, měl by být kolem 15 hodin. Zahráme si za Connora, Cassandru a samozřejmě tady Ezio Auditore. Tak já doufám, že jako ukázka vám to stačí. Jsem nadšený z toho, jak ta hra vypadá. A jak říkám, za nějakou dobu byste měli možnost se podívat na Vortexu na recenzi, kterou budu psát já. Tak vám děkuju za toto zhlédnutí, krátké ukázky hry a napište mi, jestli sami nad Assassinem přemýšlíte, a nebo už ho třeba máte a teďka ho zrovna hrajete. Tak zase příště u nějakého dalšího videa z virtuální reality.